Českém muzeu na veřejné čtení Jonha Šoa a začneme nejprve Verdí Vložkou, takže to si dámy. Děkuji. Vybrali vyloženě z židovských písní, takže jsme se neminuli v tématu.
pánové, milí spoluobčané, milí studenti, učitelky, učitelé, ředitelky, je to paní ředitelka, tady pan ředitel. Vítám vás všechny zde, kdy se dnes společně setkáváme, abychom si připomněli památku obětí holokaustu. Je to u příležitosti dne památky obětí holokaustu a hrdinství Joma Šoa, kde čteme jména lidí, kteří byli nespravedlivě vytrženi ze života. Ne proto, co udělali, ale proto, kým byli. Každé jméno, které dnes zazní, je příběhem. Je příběhem člověka, který měl své sny, své blízké, svůj domov. V Chocni žili před druhou světovou válkou desítky židovských rodin, které byly neodmyslitelnou součástí života našeho města. Tito lidé tu žili, pracovali, tvořili a milovali. A pak byli odvlečeni a zavražděni. Tím, že dnes čteme jejich jména, dáváme těmto příběhům znovu hlas. Vracíme paměť těm, které měla historie umlčet. Připomínáme si, že za každým číslem v transportu stála lidská bytost. Naší odpovědností je pamatovat se. Pamatovat, kam vede nenávist. A být hlasem lidskosti, respektu a vzpomínky. Já vás tady vítám v Chorvatském muzeu a mám tu čest přečíst úvodní slovo ředitele Institutu Tereziánské iniciativy pana Tomáše Krauseho. Vážení přátelé, stalo se již novodobou tradicí, že se scházíme na veřejných prostranstvích tento den, abychom si připomněli památku těch, kteří byli zavražděni před více jak 80 let. Připomínáme si naše rodinné příslušníky, rodiče, prarodiče, naše přátelé, naše sousedy. Po takto dlouhé době to jsou však již většinou rodiče či prarodiče našich přátel a sousedů, jejich známí, které možná my známe jen z vyprávění nebo podle místa, kde kdysi žili a kde je dnes připomíná možná jen Stolperstein, kameny zmizelých. Vzpomínka na konkrétní osoby a jejich tragické osudy nenávratně bledne. A právě to bychom neměli dopustit. Jinak by byla jejich oběť marná. O to více bychom se měli dnešního dne zastavit a se vší úctou a pietou vzpomenout na historické události, které se nás osobně možná nedotkly, ale předznamenaly vše to, čím my dnes žijeme. Izraeli se tak děje. Tento den vždy 10 hodin dopoledne zazní v celé zemi sirény a veškeré dění, včetně automobilového provozu, se zastaví. Zastaví se i doprava na dálnicích a lidé, kteří jako vždy někam spěchají, vystoupí z aut, aby na 2 minuty byli oběti holokaustu a hrdiné bojovníky, kteří se postavili nacistickému zlu téměř s holýma rukama, jako ve varšavském getu onoho 19. dubna 1943. Právě podle toho data, v závislosti na židovském kalendáři, se řídí i datum dnešní vzpomínkové akce na celém světě. Není náhodou, že jsme zmínili Izrael. Bohužel tam zní sirény při úplně jiných příležitostech, které nemají s pietou vůbec nic společného. Země je po pogromu ze 7. října 2023 stále vystavena raketovým útokům, přicházejícím ze severu i z jihu a zároveň čelí nebývalému mezinárodnímu tlaku, který jakoby zaměňoval příčiny a následky. A také se rozvírají příslovečné muži. My si dnes spolu s celým světem připomínáme jména zavražděných během nacistického věznění. Jenomže na stejných veřejných prostranstvích v Evropě a Americe občas vlají vlajky, reprezentující skupinu lidí, která se nyní pokouší o to samé, o co usilovali nacisté před 80 lety, totiž zničit židovské obyvatelstvo. Terčem jejich nenávistí tentokrát nejsou naši rodiče, prarodiče, sousedé či známí, nýbrž celý židovský stát. S jehož existencí se nikdy nesmíří. Proto si musíme právě dnes uvědomit, že mnozí z těch,
které nyní s velkou pětou vzpomínáme, se upínaly právě krizi založení vlastního židovského státu, který by nikdy nedovolil to, čím museli oni projít a jednou provždy by se zastavil zastavil staletou nenávist. Tahle vize se bohužel nikdy zcela nerealizovala, stejně jako varování těch, kteří peklo holokaustu přežili a snažili se lidstvo varovat sloganem nikdy víc. Jsme dnes svědky překvapivých událostí, které na rozdíl od našich rodičů, prarodičů, sousedů a známých můžeme sledovat doslova v přímém přenosu. Ale stejně jako tehdy oni jim se často nestačíme divit. V současné době zní mnoho siren v mnoha zemích, i nedaleko od nás, ale také mnoho varovných a skeptických hlasů. A jsou i mnozí, kteří současnou situaci přirovnávají v první polovině 20. století. Víme, že není vhodné poukazovat na historické paralely. Víme ale také, že z historie je třeba se poučit. Především proto jsme se dnes sešli na veřejných prostranstvích a chceme si připomenout nevinné oběti i bojovníky proti zlu. Institut Tereziánské iniciativy i pod novým názvem a v nových formách, jako je například spolupráce na projektu Stolpersteiny, kameny zmizelých, se o to nikdy nepřestane vehementně zasazovat. Ředitel Tereziánského institutu Tomáš Kraus. Děkuji za pozornost. Ředitel Židovského institutu, já bych ještě měl k tomu pár slov, slyšeli jsme toho hodně. Znova tedy Jom HaShoah, jeden holokaustu a hrdinství. Je to tedy připomenutí 6 milionů zavražděných Židů během holokaustu za druhé světové války. A je to připomenutí hrdinství Židů, kteří bojovali, povstali ve varšavském ghettu. A to tenkrát bylo skutečné hrdinství proti vyzbrojeným SSákům a armádě a přesto věděli, že je to beznadějné, ale povstali. Izrael vznikl jako židovský stát v roce 1948. Měl být místem, kde budou Židé v bezpečí. Oni do dneška přežili, protože se brání, bojují a pro ně poučení z Shoah je, pokud se židovský národ neochrání sám, nikdo jiný to neudělá. Celou dobu od vzniku Izraele byly snahy okolních zemí ty Židy zavraždit, vyvraždit, byly války, ale Židé vždy vyhráli, porazili armády okolních zemí, porazili i teroristy. To, o čem se mluví, a to je teda současnost, nejhorší útok od holokaustu byl toho 7. října 1923 a označují ho jako druhý holokaust. Byl to masakr, který tedy spáchali teroristé Hamasu, vraždili, mučili, znásilňovali. Zabili 1200 lidí, 251 odvlekli jako rukojmí do Gazy, některé ještě drží. To bylo všechno během jednoho dne a oni prohlásili, že to je generálka, budou to opakovat, až zničí Izrael a zřídí islámský stát místo něho. To je výsledek výchovy nenávisti k Židům. Takhle vychovávají děti od samého začátku, co tedy ten Hamas nebo co ti islamisté to takhle vedou a používají, propagují toto učení. Izrael se musel bránit a proto teďka bojuje v Gaze, aby zničil Hamas, aby zničil teroristy, osvobodil rukojmí. Neuvěřitelné je, že mnoho lidí místo toho, aby obvinovalo ten Hamas z toho, co teda všechno se děje, tak obvinují Izrael, protože skutečně v té Gaze oni bojují, jsou to ruiny, zabíjeli hodně teroristů, jestli byli mezi tím nějací civilisté. Je to válka, bohužel je to válka, ale Západ by neměl obvinovat Židy. Je to tedy vlastně pořád antisemitismus. Izrael stále bojuje o svou existenci, je to zápas světla a tmy, který nikdy nekončí. Bojuje za svobodu, je to otázka všelidská.
bojuje až i za nás. To bychom měli vědět, to je současnost. Takže tohle je taková připomínka k těm současným věcem. Slyšeli jste toho už dost, takže dnes se připojíme, je 38 měst v naší republice. Čteme jména lidí, jejichž památka měla být navždy vymazána z historie. A je naše zásluha, že tato jména zazní v éteru. Vyslovení jmen obětí nahlas veřejně je tak vracíme do naší společné historie. Vytváříme symbolické náhrobky a pomníky, takže vlastně to je ta idea, proč ta jména se čtou. A budeme číst jména Židů, kteří žili v Kocni, v okolí, v Chrudimi a v jiných městech a připomeneme i další oběti. A jsou to oběti transportu vlakového, který v roce 1945 projížděl v Kocni a byly to vězňové s Osvětimi a ty mrtvé z toho vlaku vyhazovali a tady v Kocni našli 4, ve Srubech bylo mnohem víc a v Brandýse taky a v těch okolních městech, takže to byly desítky nebo ještě víc. A protože ti Židé měli vytetované číslo, jak to dělali v Osvětimi, tak jedině to číslo u někoho je identifikace. Jenom několika z nich se podařilo najít, kdo to vlastně byl, protože ta jména, která měli někdy Němci v Osvětimi, tak oni něco skartovali a něco málo se zachovalo. Takže i tuto památku chceme teda nějakým způsobem uctít a připomenout. Já teda poprosím o přečtení několika jmen ze seznamu. Já vám ukážu, kolik toho budeme číst, většinou třeba 3, 4 nebo víc. A když budete říkat raději 1800, je to celkem jedno, takže prosím přijďte sem a tady potom budete číst. A ještě chci přivítat mezi námi vzácnou návštěvu paní Brousilovou, která pochází tedy z Bíště u Holic a v Holicích byla velká židovská obec a ona naštěstí přežila, ale její příbuzní a dědeček, babička a další zahynuli, takže ona přečte ty své blízké, ty své oběti. Takže jestli můžeme začít tou Kocní, tak kdo chce přijít, tak můžete. A já bych vám to prostě ukázala a můžete to tady potom číst. Alois Frišman, narozen 1892, Osvětim 1942, zavražděn. Jan Frišman, narozen 1938, Terezín, Osvětim 1943, zavražděn. Petr Frišman, narozen 1936, Terezín, Osvětim 1943, zavražděn. Edita Frišmanová, narozena 1906, Terezín, Osvětim 1943, zavražděna. Matilda Kolonová, narozena 1864, Terezín 1943, zavražděna. František Kraus, narozen 1906, Terezín, Osvětim 1943, zavražděn. Emanuel Ledeč, narozen 1895, Terezín, Osvětim 1943, zavražděn. Olga Ledečová, narozena 1897, Terezín, Osvětim 1943, zavražděn.
Věra Hadečová, narozena 1927, Terezí, Osvětim, 1943, zavražděna. Arnošt Lidenfeld, narozen 1871, Terezí, 1942, zavražděn. Zdeňka Neumannová, narozena 1906, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Ela Veselsová, narozena 1906, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. 1943, zavražděn. Ladislav Pál, narozen 1913, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Zdeněk Pán, narozen 1914, Terezín, Osvětim, 1944, zavražděn. Rudolf Pán, narozen 1886, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Berta Pámová, narozena 1883, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděna. Růžena Švarcová, narozena 1866, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděna. Takže poprosím další, kdybyste... Například mezi článek, než se zpětnou Takže poprosím, kdo chce číst, tak jako z téhle strany byste mohli přijít. Pavla Robičková, narozena 1873, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděna. Helena Henigová, narozena 1864, Terezín, 1943, zavražděna. Bedřich Henik, narozen 1890, Terezín, Osvětim, 1944, zavražděn. Otakar Pán, narozen 1881, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Rudolf Pán, narozen 1919, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Berta Pánová, narozená 1881, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděna. František Velemínský, narozen 1896, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Hugo Velemínský, narozen 1884, Terezín, Osvětim, 1943, zavražděn. Abraham Schneider, narozen 1860, Sosnovce, 1942, zavražděn. Jindřich Schneider, narozen 1886, Arnopol, 1940, zavražděn. Viktor Schneider, narozen 1887, 1942, zavražděn. Hugo Schneider, narozen 1889, Buchenwald, 1940, zavražděn. Ferdinand Schneider, narozen 1892, Buzuluk, 1942, zavražděn. Ida Schneiderová, narozená 1899, Terezín, Treblinka, 1942, zavražděna. Margareta Schneiderová, narozena 1892, 1940, zavražděna. Rudolfa Schneiderová,
narozena 1895, 1942, zavražděna. Jako studenti jsou vyzváni, a tak to taky přišli číst. Jako není to povinné, ale to je Edith Schneiderová, narozena 1920, zavražděna v 1940. Lídie Schneiderová, narozena 1924, zavražděna také v roce 1940. Emil Frélich, narozen 1885, Terezín, zavražděn v Treblince 1942. Egon Frélich, narozen 1928, Terezín, Treblinka, zavražděn v roce 1942. Margarete Müllerová, narozena 1891, Terezín, zavražděna potom v Malém Prostinci. Richard Müller, narozen 1885, Terezín a potom Treblinka, kde byl zavražděn. Hedviga Millerová, narozena 1891, Terezín a také Treblinka jako místo zavraždění. Růžena Kórová, narozena 1881, Terezín, Malý Prostinec, zavražděna. Gustav Müller, narozen 1880, Terezín, Malý Prostinec, zavražděn. Jiří Adler, narozen 1938, Osvětím, zavražděn. Otto Adler, narozen 1891, Buchenwald, 1944, zavražděn. Blanka Adlerová, narozená 1933, Osvětím, zavražděna. Pavla Adlerová, narozená 1906, Osvětím, zavražděna. Adolf Aguilar, narozen 1874, Osvětím, zavražděn. Jiří Aguilar, narozen 1917, Osvětím, zavražděn. Antonie Aguilarová, narozená 1883, Osvětím, zavražděn. Gustav Breitenfelder, narozen 1871, Osvětím, zavražděn. Rudolf Breitenfelder, narozen 1908, Osvětím, zavražděn. Anna Breitenfeldová, narozená 1886, Osvětím, zavražděn. Bedřich Fíra, narozen 1897, Osvětím, zavražděn. Gerta Fuchsová, narozena 1914, Osvětím, zavražděna. Selma Fuchsová, narozena 1890, Osvětím, zavražděna. Poprosím paní Brousovou. Eduard Edelstein, narozen 1870, Terezín, v roce 1944 zavražděn. Žofie Edelsteinová, narozená 1868, Terezín, 1943 zavražděna. Anna Šourová, narozena 1907,
Osvětím 1944 zavražděna. Josef Sajner, narozen 1898, byl zavražděn v Drážďanech. Johana Sajnerová, narozena 1871, Osvětimí v roce 1943 zavražděna. Milada Sajnerová, narozena 1911, v Ravensbrücku zavražděna. Helena Sajnerová, narozena 1931, v Osvětimí 1943 zavražděna. Děkujeme. To vidíte, že to jsou příbuzní jedné rodiny a ještě jich zahynulo mnohem víc. Všechny číst to byl dlouhý seznam, takže hrůza vyvražděné celé rodiny. Děkujeme moc. Já jenom řeknu, že ty Edelsteinovi to byla moje babička a dědeček. Moje maminka, ta musela také do Terezína, ale protože žila ve smíšeném manželství, tak se vrátila. Tatínek musel na nucené práce, protože byl její manžel a nerozvedl se s ním. A Anna Šourová, to byla moje teta, byla to dcera Eduarda a Sofie Edelsteinové. Takže já jsem tak, abyste věděli, vlastně židovka prvního stupně, protože moje maminka byla ze židovské rodiny, sama byla židovka a tatínek byl křesťan, takže žili ve smíšeném manželství a já jsem byla jejich dcera, takže jsem židovka, abyste viděli, jak židovka vypadá. Když si tady v Kocni na náměstí měli obchod, oni pak odešli, neodcházeli z Kocně, ale prostě byli zavražděni, takže to jsou připomínky těchto věcí. Takže já bych poprosila, nikdo nemá odvahu ze studentů, budou někteří budování. Karel Gliklich, narozen 1899, Osvětím, zavražděn. Růžena Gliklichová, narozena 1905, Osvětím, zavražděna. Karel Goldschmidt, narozen 1899, Osvětím, zavražděn. Goldschmidt. Elza Goldschmidtová, narozena 1895, Osvětím, zavražděna. Olga Goldschmidtová, narozena 1895, Osvětím, zavražděna. Olga Hanna Šlamová, narozena 1873, Osvětím, 1944, zavražděna. Díky. Jsou to často německá jména. Karel Hermann, narozen 1884, zavražděn v Osvětím. Hanna Hermannová, narozena 1923, zavražděna v Osvětím. Štěpánka Hermanová, narozena 1885, zavražděna v Osvětím. Anna Jonášová, narozena 1868, zavražděna v Terezíně 1943. Jaroslav Lustig,
narozen 1897, zavražděn v Osvětimi. Ota Mandely, narozen 1904, zavražděn 1944 ve Schwarzheimu. Já něco přečtu, když se někdo odváží. Berta Mandeliková, narozená 1879, Osvětim, 1944, zavražděna. Robert Meisel, narozen 1900, Osvětim, zavražděn. Hugo Munk, narozen 1889, Osvětim, zavražděn. Alžběta Munková, narozena 1887, Osvětim, zavražděna. Marie Munková, narozena 1921, Osvětim, 1943, zavražděna. Emilie Minzerová, narozena 1875, Terezín, 1943, zavražděna. Ida Hermudová, narozena 1881, Osvětim, zavražděna. Kurt Neufeld, narozen 1905, Osvětim, zavražděna. Adela Neufeldová, narozena 1880, Osvětim, zavražděna. Josef Horský, narozen 1905, Dachau 1944, zavražděn. Artur Pachner, narozen 1874, Osvětim 1944, zavražděn. Gabriela Pachnerovská, narozena 1881, Osvětim, zavražděna. Bernard Pašket, narozen 1861, Terezín, 1943, zavražděn. Izabela Paškesová, narozena 1868, Terezín, 1943, zavražděna. Marie Pešková, narozena 1898, Osvětim, zavražděna. Božena Píková, narozena 1901, Osvětim, zavražděna. Emilie Pěchová, narozena 1869, Terezín, 1943, zavražděna. Ida Poubravská, narozena 1894, Osvětim, zavražděna. Vilenková, narozen 1927, Taková, 1945, zavražděn. Adel Nida Poláková, narozená 1873, Terezín, 1943, zavražděna. Hedvika Rebenfeldová, narozená 1876, Osvětim, zavražděna. Karel Rubíček, narozen 1891, Osvětim, zavražděn. Kamila Rubíčková, narozená 1884, Osvětim, 1943, zavražděna. Emil Solous, narozen 1920, Osvětim, zavražděn. Pavel Wilhelms, narozen 1869, Terezín, 1943, zavražděn. Já bych do toho přečetla číslo a jména těch vězňů z transportu Váchového z toho roku 1945. Jenom připomínám, že
že prostě vezují ty vězni v otevřených nákladních vagónech, v mrazu velkém a spousta jich zmrzla, takže Tibetové potom vyhazovali kolem tratě. V Chocni to bylo číslo 175 603 a byl to Max Buter, který byl narozen 1900. Westerbork, Osvětím 1945 zavražděn. Další číslo A 6195. Víme, že byl Vegry Osvětím 1945 zavražděn. A 175 Vegry Osvětím 1945 zavražděn. B 1059 Osvětím 1945 zavražděn. Ti, kteří byli vyhozeni z vlaku ve Srubech, mají hrоб na Hřbitově ve Srubech. A byl to číslo 127013 Edgar Grunwald, narozen 1893, Berlín, Osvětím, 1945 zavražděn. B 13425 Osvětím, 1945 zavražděn. B 10591 Osvětím, 1945 zavražděn. B A 8243 Maďarsko, Osvětím, 1945 zavražděn. A 1423 Maďarsko, Osvětím, 1945 zavražděn. 182 028 Maďarsko, Osvětím, 1945 zavražděn. Jestli někdo dál může. Ještě tady máme ty schodiny. Marie Wilhelmová, narozená 1895, 1944 zavražděna v Osvětimi. Viktor Wilhelm, narozen 1892, zavražděn 1944 v Osvětimi. Olga Wilhelmová, narozena 1882, zavražděna v Osvětimi. Emil Seidlitz, narozen 1877, zavražděn 1943 v Terezíně. Františka Seidlitzová, narozena 1877, roku 1943 zavražděna v Terezíně. Richard Schmidl, narozen 1882, 1943 zavražděn v Osvětimi. Arnošt Skal, narozen 1882, zavražděn v Osvětimi. Růžena Skalová, narozena 1884, zavražděna v Osvětimi. Eduard Strauss, narozen 1865, Terezín,
1943 zavražděn. Emil Štras, narozen 1880, Osvětim, zavražděn. Jiří Štras, narozen 1912, Osvětim, zavražděn. Karel Štras, narozen 1907, Osvětim, zavražděn. Evženie Štrasová, narozena 1878, Osvětim, zavražděna. Marta Štrasová, narozena 1881, Osvětim, zavražděna. Adolf Traub, narozen 1920, Osvětim, zavražděn. Jiří Traub, narozen 1922, Osvětim, zavražděn. Richard Traub, narozen 1884, Osvětim, zavražděn. Hermína Traubová, narozena 1888, Osvětim, zavražděna. Olga Traubová, narozena 1881, Osvětim, zavražděna. Vilma Traubová, narozena 1876, Osvětim, zavražděna. Irma Vtípilová, narozena 1898, Osvětim, zavražděna. Lizette Weissová, narozena 1865, Terezín, 1943, zavražděna. Edward Witz, narozen 1876, Osvětim, 1944, zavražděna. Jiří Witz, narozen 1925, Osvětim, zavražděn. Vladimír Witz, narozen 1925, Osvětim, zavražděn. Berta Witzová, narozená 1922, Osvětim, 1944, zavražděna. Helena Witzová, narozená 1888, Osvětim, 1944, zavražděna. Valerie Witzová, narozená 1897, Osvětim, zavražděna. Olga Řígová, narozená 1904, Osvětim, 1943, zavražděna. Anna Pelikánová, narozená 1900, Osvětim, zavražděna. Anna Fialová, narozena 1886, Terezín, Osvětim, zavražděn. Viktor Kobias, narozen 1895, Terezín, Osvětim, zavražděn. Rudolf Seiner, narozen 1886, Terezín, Osvětim, zavražděn. Karel Polák, narozen 1924, Terezín, Osvětim, zavražděn. Olga Seinerová, narozena 1893, Terezín, Osvětim, zavražděn. Karel Seiner, narozen 1922, Terezín, Osvětim, zavražděn. Otto Hermann, narozen 1926, Terezín, Osvětim, zavražděn. Helena Seinerová, narozena 1924, Terezín, Osvětim, zavražděn. Prosím, přečteme 2 listy a budeme ukončit. Josefína Fuchsová, narozena 1891, Terezín, Osvětim, zavražděn.
Milan Fuchs, narozen 1887, Terezín, Osvětím, zavražděn. Jindřich Vohryzek, narozen 1919, Terezín, Osvětím, zavražděn. Bedřich Steiner, narozen 1912, Terezín, Osvětím, zavražděn. Artur Fried, narozen 1905, Terezín, Osvětím, zavražděn. Berta Friedová, narozena 1910, Terezín, Osvětím, zavražděn. Marie Ricšová, narozená 1921, Terezín, Osvětím, zavražděn. Vojna Franková, narozená 1917, Terezín, Osvětím, zavražděna. Marie Franková, narozená 1888, Terezín, Osvětím, zavražděna. František Esterreicher, narozen 1913, Terezín, Osvětím, zavražděn. Ela Poláčková, narozena 1906, Terezín, Osvětím, zavražděna. Emilie Bondiová, narozena 1889, Terezín, Osvětím, zavražděna. Olga Rubíčková, narozena 1920, Terezín, Osvětím, zavražděna. Josef Šafer, narozen 1891, Terezín, Osvětím, zavražděn. Beata Vicová, narozena 1922, Terezín, Osvětím, zavražděn. Mají někdo zvláštní. Jiří Vic, narozená 1925, Terezín, Osvětím, zavražděn. Valerie Vicová, narozená 1897, Terezín, Osvětím, zavražděna. Vladimír Vic, narozen 1925, Terezín, Osvětím, zavražděn. Bedřiška Bohemyslová, narozená 1889, Terezín, Osvětím, zavražděna. Rudolf Vohryzek, narozen 1885, Terezín, Osvětím, zavražděn. Dylan Heisler, narozen 1909, Terezín, Osvětím, zavražděn. Leopold Freud, narozen 1910, Terezín, Osvětím, zavražděn. Karolina Millerová, narozená 1889, Terezín, Osvětím, zavražděna. Františka Glaserová, narozená 1884, Terezín, Osvětím, zavražděna. Jan Glaser, narozen 1910, Terezín, Osvětím, zavražděn. Oskar Heisler, narozen 1887, Terezín, Osvětím, zavražděn. Zdenka Heislerová, narozená 1895, Terezín, Osvětím, zavražděna. Ota Vohryzek, narozen 1912, Terezín, Osvětím, zavražděn. Rudolf Stern, narozen 1902, Terezín, Osvětím, zavražděn. Jaroslav Keller, narozen 1911, Terezín, Osvětím, zavražděn. A Arnoš Knemacher, narozen 1919, Terezín, Osvětím, zavražděn. Berton, narozen 1887, Terezín, Osvětím, zavražděn. Ida Kolová, narozená 1895, Terezín, Osvětím, zavražděn. Richard Mann, narozen 1880,
1880, Terezín Osvětím zavražděn. Šibanka Zinerová, narozena 1880, Terezín Osvětím zavražděna. Karel Stras, narozen 1907, Terezín Osvětím zavražděn. Barbara Deliková, narozená 1879, Terezín Osvětím zavražděna. Edvard Vitz, narozen 1876, Terezín Osvětím zavražděn. Helena Vicová, narozena 1888, Terezín Osvětím zavražděn. Máš ještě zájem? To bych vám ráda řekla, ale pokusím se něco přečíst. Takže nedopuste něco podobného. Nejenom proti Židům, ale proti každému člověku. Emil Kraus, narozen 1877, který je Osvětím zavražděn. Marie Krausová, narozena 1890, taky Terezín Osvětím zavražděn. Růžena Semerová, narozena 1882, Terezín Osvětím zavražděna. Evžen Bach, narozen 1877, Terezín Osvětím zavražděn. Henrika Bergmanová, narozena 1879, Terezín Osvětím zavražděn. Elena Taušitová, narozena 1880, Terezín Osvětím zavražděn. Anna Konstanová, narozena 1910, Terezín Osvětím zavražděn. Leo Holstein, narozen 1909, Terezín Osvětím zavražděn. Takže prosím vás, si dáte tohoto srdci. Ještě nějaké hranice, jestli není tak pověku za účast. Myslím, že to je velice důležitá pieta a v současné době hlavně uvědomí se, že Židé jsou vždycky první na řadě a stát Izrael je stát židovský a jestliže je v takovém ohrožení neustálém u všech stran, tak je to prostě pořád to samé proti Židům, že další vraždy jsou proti křesťanům a další. Takže díky za účast, děkuji všem, děkuji moc panu starostovi, panu Hofmanovi, děkuji panu Brousilovému a všem, kteří se účastní. Díky.